This is my revenge, paranormal prank. Asi na záchod skočím, co? Jo? Jo, jo. Ten většinu nejdeš se vyšlo. No. Teď se už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ne tam bylo. Ty vole, co bylo? Ty vole, pys. Kde to je? Kde to je? Hey, Lenka! Oh, yes.